Dobrý den, čas nám letí jako splašený a proto tady máme nové video, tentokrát na náš nový whiteboard. Mé jméno je Kristian Janoušek, pracuji jako technická podpora ve společnosti Dahua a proto jsem si sem pozval svého kolegu Iva Vartalského, který je náš hlavní prezentér. Ahoj Kristiane. Ahoj Ivoši, jsem moc rád, že jsi přišel. Díky za pozvání. Já tady mám na taháku napsaných pár otázek, které bych ti chtěl položit. Začnu asi hned tou první. Co tě nejvíc omezuje na našich prezentacích? Tak určitě je to možnost zapisovat poznámky přímo do prezentace na tom whiteboardu. A jaká funkce by ti teda více vyhovovala, kterou by si přidal? Tak když pominu tuhletu variantu, tak by se mi líbila i varianta, kdyby ty poznámky mohl vypisovat právě ten, koho školím, protože občas mi položí nějaký dotaz, kterému nerozumím, tak by bylo fajn, aby mi mohl uvést na pravou míru to, o co se zajímá. Máš i ty na mě nějaký dotaz? Určitě, zajímal by mě, jak je to s parametry toho whiteboardu. Tak, ty si můžeš vybrat buď to 65-palcovou variantu nebo 75-palcovou variantu. V základu to dostaneš s Androidem, ale můžeš si k tomu dokoupit i takový malý počítač, na kterém běží Windows. Výborně, slyším Android. Jak je to s podporou aplikací třetích stran? Tak, aplikace třetích stran si tam můžeš doinstalovat pomocí APK souboru a aby si mi věřil, že to opravdu funguje, tak se podíváme na video. Výborně, to vypadá opravdu dobře. A teď se zeptám, jak je to s těmi Windowsy? Můžu použít Teams anebo Zoom? Na Windowsech můžeš pracovat úplně stejně, jak jsi zvyklý na svým stolním počítači. To znamená, stáhneš si nějaký soubor a jednoduše si ho nainstaluješ. A aby si mi zase věřil, že to funguje, tak se podíváme i na druhé video. No tak to je pecka. A teď zásadní otázka. Dokážu ten whiteboard používat v běžném světě pouze s Androidem nebo nutně potřebuju tu verzi z Windows? S Androidem není vůbec žádný problém. Android ti otevře většinu souborů, které si stáhneš, to znamená většinu dokumentů a prezentací. Případně můžeš využít i pero a používat ho v poznámkovém bloku, kde můžeš psát poznámky a můžeš například i kreslit. Tak to jsem opravdu nečekal, ale nicméně teď už vím, co spolu budeme dělat o pauze na oběd. Jasně, klidně jednu hru můžeme dát spolu. A nedáme jednu hru teď? Jdeme. Vyhrál jsem. A teď se podíváme na ten nejjednodušší způsob propojení, který můžete využít například i ve firmě. Dobrý den, kolegové, slyšíte mě dobře? Jasně, ahoj Kristiane. Ahoj Kristiane, zdravíme na kameru a naše diváky. No, tak to jsem moc rád, že mě slyšíte. Co obraz, je dobrý? Fantastický. Jako kdyby jsi byl s náma v místnosti. No tak Teď už můžeme pracovat i vzdáleně. třeba se za vámi někdy přijdu podívat. Uděláme ti kafe. Budeme se těšit. Tak
Tak jo, posíláme slovo zpátky do studia, měj se fajn. Ahoj. Děkuju moc. Doufám, že jste si naše video užili. Pokud ano, budeme moc rádi za like a odběr a budeme se těšit u dalších videí. Naschledanou.